Růžový palouček v černé vodě, místo, kde se učitel národů Jan Amos Komenský loučil se svou vlastí. Na jeho počest tady v létě 2018 vyrostl nový moderní pomník. Svým výtvarným stvárněním má asociovat dílo Komenského Labyrint světa a Ráj srdce. A není jen na prohlížení, ale i na zábavu a objevování. Pro mě je velice zvláštní zadání a zakázka v tom, že jsem vytvořila vlastně jakousi stopu uměleckou ve městě, kde jsem vyrůstala, kde mám vlastně své kořeny. A vlastně i v tom kontextu, že se jedná o místo, které je česko-polské, možná i v tom, že odchází Komenský do Polska a v rámci celého toho projektu vlastně ta mozaika tak jako hezky doplňuje. Já jsem samozřejmě autorkou jakési skici návrhu té idei, ale nevzniklo by to bez toho, kdyby se tak nespojili ti správní lidé. A mně se líbí, že to je v takovém tom historickém kontextu, že sochař vždycky musel spolupracovat ať se slévárnou nebo se s kamenosochařem, s kameníkem. A tomu je tak i v tomto případě. Právě středový bronzový motiv, profil Jana Amose Komenského, má průměr 1,50 m. Odléval se ve slévárně v Horní Kalné, se kterou Paulina spolupracuje už 20 let. My vlastně potřebujeme od sochaře nebo od sochařky potřebujeme nějaký originál, buď to z hlíny nebo ze sádry, nám to je jedno, z čeho to je, děláme z toho otisk. A takže se to položí na stůl, jako třeba tady ten Komenský, a dá se to do roviny, no a na to se dává silikon. Když zaschne, tak se to navrch dá sádra, jako kedluben takovej, sádra, a počká se, až to uschne, a pak se to celý rozebere, originál se z toho vyndá. Očištěný jde pak na vedlejší dílnu, kde se vylívá a vymačká voskem, tvoří se licí a odvzdušňovací kanály. Pak se to zaleje sádrou a antukou a dá na týden do pece na 700 stupňů. Prostaví se bronz a do těch, co odtek ten vosk, jak odtek, místo toho se naleje bronz. No a pak se to nechá vychladnout, pak se to vybouchá, očistí, opískuje a začne se na tom cizelovat. A socha se jde do poslední dílny, kde se patinuje. Skoro tříměsíční proces je hotový, pak je potřeba sochu umístit. Tady na růžovém paloučku je to do země. Průměr labyrintu je 12 metrů. Je to taková landartová záležitost, je to sochařská záležitost, kamenická, která by měla vlastně být připomínkou tohohle úžasného místo, které má genius locí. A myslím si, že vlastně to dílo ani nemá nějakou jako obrovskou ambici tady vyčnívat a vlastně kazit ty pohledy do krajiny, které si myslím, že jsou tady asi jako nejdůležitější. Materiál je to z Božanovského pískovce, připravovala nám to provozovna v Teplicích nad Metují a štět, který se dělá, tak je z Polska, takový do růžova. Je to poměrně zvláštní místo, které si zaslouží důstojný památník a myslím si, že to, co se podařilo vymyslet v grafickém návrhu a v tom návrhu, který dělala paní Škábová a pan Beneš, takže je hezká věc. Chtěli jsme opravdu udělat důstojný růžový palouček, protože to, co tam bylo od 70. let, ne, že by to bylo úplně špatné, ale přece jenom je to takové místo, které si zaslouží určitě něco nového a ten nový nápad, který tam je, tak mně se osobně velmi líbí a doufám, že se bude líbit i všem ostatním. Je to symbol nějaký duchovní cesty. To znamená, že člověk, když do něho vstoupí a bude ho procházet s tím, že chce dojít do cíle, do středu, tak se mu hodněkrát stane, že půjde zpátky, že se bude od cílu vzdalovat a ten symbol je v tom, že když vydrží a bude věřit tomu, že my jsme to složili správně, takže dojde k tomu cíli.
První myšlenky na zhotovení nového památníku se objevily už zhruba před 10 lety. V roce 2013 pak došlo k oslovení místní rodačky, sochařky Pauliny Škávové. Na realizaci labyrintu ale na začátku nebyly finance. Teprve vlastně v minulém roce se podařilo získat dotaci v rámci spolupráce ještě s polskou stranou, s městem Lubavka, a podařilo se získat finance a ten projekt také zrealizovat. Lesní správa Polska by měla udělat důstojnou cestu, která bude navazovat na tu naši, propojí se to vlastně na Štěpanov a bude tam nová trasa pro cyklisty, kterou budou moci využít jako alternativu k bobru. Bude tady vlastně i taková jako hádanka, kterou připravujeme, se skládaná vlastně z písmenek, což je zase taková jako ve škola hrou. Takže doufám, že vlastně ty lidi, kteří tady najdou to místo k tomu, že se prostě tady zastaví, odpočinou, budou se dívat do krajiny, tak že to bude bavit.